Sula Island, a fishing paradise in the middle of the Norwegian Sea. Uprostřed rozbouřeného norského pobřeží na dohled od ostrovů Frøya a Mausund leží ostrov Sula, místo, kde se setkává severská příroda s lidskou vytrvalostí. Je to ostrov, který po staletí sloužil rybářům jako zázemí a i dnes si zachovává svůj syrový a opravdový charakter. Právě sem vedly naše kroky v roce 2025. Členové výpravy, vedoucí celé skupiny a kapitán lodě číslo 5 Péťa se členy posádky Markem a Lukášem. Kapitán lodě číslo 6 Luboš se členy posádky Reném a Karlem. Kapitán poslední lodi číslo 7 Jarda se členy posádky Petrem a Martinem. Sula Robbuer Accommodation. Ubytováni jsme byli v centru Sula Robbuer v tradičních rybářských domcích, plně vybavených pro pohodlné bydlení. Měli jsme k dispozici moderní filetárnu, mrazící místnost, sušárnu oblečení a bylo možné využít i společenskou místnost a další vybavení pro odpočinek a zábavu. Vše fungovalo bezchybně a atmosféra kempu byla výborná, klidná, přátelská a hlavně rybářská. Lodě byly čisté, dobře vybavené a navigace fungovala výtečně. Rychle jsme si zvykli na to, že jsme nemuseli plnit benzín do nádrží na lodích z kanistru, ale plnit nádrže na čerpací stanici při výjezdu od mola a hned zaplatit kartou nebo mobilem. Nové pro nás bylo i to, že po zpracování ryb a filetování se zbytky museli vždy odvést lodí na moře. Hotové rybí filety si pak každý ukládá do své bedny v mrazící místnosti. Hned naproti ní je i vyhřívaná sušárna rybářských obleků, kde byla i váha pro zvážení bedny s rybami pro kontrolu stanoveného váhového limitu. Sea fishing, only what we have managed to record. I když nám počasí zpočátku příliš nepřálo, protože foukal silný vítr, na moře jsme vypluli každý den. Když nám to vítr dovolil, mohli jsme vyplout i dál na moře. Z bezpečnostních důvodů jsme vždy vyráželi společně a i když jsme se od sebe kvůli lovu někdy vzdálili, vždy jsme o sobě věděli a byli na spojení přes mobilní telefony. Do ruky normálně jako kapra. No, není tak velký. No, to nevá. Každá posádka měla své vlastní zážitky, ale večer jsme se vždy scházeli v přístavu a sdíleli zážitky při filetování ryb nebo u společného stolu. Rybářské podmínky byly výtečné. Už jen pár minut plavby od přístavu se otevíraly hluboké vody s treskami, polaky, mníky a dalšími druhy. Moře bylo často neklidné, ale pokaždé nabízelo něco nového. Lovili jsme z lodí nejvíce na lehkou přívlač s gumami, ale také na pilkery a na hloubkách na rybí maso nebo na celou rybu. Nejvíce jsme vyhledávali Polaky pro jejich bojovnost.
čekáš tady tak dlouho a on ti chce zdravo. No, to je zdravo. Jedině to pěkně zdravo. Kvůli počasí jsme taky postupně časy výprav protahovali do nočních hodin, protože bylo pořád vidět. Sluníčko zapadalo až okolo půlnoci. Na chvíli se schovalo za horizont, aby za chvíli opět pomalu vykouklo. Ale pod ním je to druhá ručí, za ní. Vidíš to? Jenom, aby vidět trošku. Dva žraloci na jedno. Vejťa má žraloka, Martin má žraloka. Ten půjde zpátky. Velkejník to bude. Ježišmarja. Pan delegát dneska vytáhnul, nebudu říkat delegát, řeknu tatínek, podívejte, krásnou metrovku. Je pěkná. Tak to pásni. Sula Lighthouse Trip. Poslední den, jedeme se vyvětrat, každý má nějako nachytáno, doufám, že jsou všichni spokojení, jedeme se podívat na maják, do kopu něco nakoupit a tak trochu se jenom vyvětrat. Maják Sula byl původně postaven v roce 1794 a další v roce 1804. Současná věž byla postavena v roce 1909. Je součástí série majáků podél ostrovů ve Froji. Každý rok svítí od 21. července do 16. května. V létě kvůli půlnočnímu slunci nesvítí. Na maják jsme jeli autem a poslední část cesty do strmého kopce jsme šli pěšky. Po výstupu na vrchol kopce k základu majáku se nám otevřel úchvatný panoramatický pohled na domky pod kopcem, na celou Sulu, s přechodem na otevřené moře, s bezpočtem ostrůvků a vyčnívajících skalisek, která nelze ani spočítat. Sula Fish Catch Evaluation. Zákon, který jsem zavedl já, bohužel jsem to odtrhnul minulý rok. Kdo chytne největší rybu, tak musí přivést nějakou lepší kořálku. Takže v loni jsem byl já,
ten, který chytil největší rybu, byl tomník, já nevím, 140 nebo kolik, mám dojem. A letos, jestli se nepletu, tak vyhrál Jarda. 116. Co? 116 a ten loni byl 135. 135. Takže na příští rok Jarda jede teda, takže Jarda by měl příští rok zase výst nějakou lepší kořálku teda. Jako, Dobře, jo? splním. Díky za asistence, díky, že jste nás vzali do party a bylo to fajn. Děkujem, bylo to super. Díky, výborný kapitán, delegát super, všechno parta super. Letošní 9členná výprava byla zatím naše největší. Dříve nás jezdilo nejvíce 6. V letech 2015 až 2018 jsme byli na Titranu a v letech 2019 až 2024 na Svellingenu. Každé místo bylo jiné, specifické, ale obě byla výborná s nádhernými úlovky a zážitky a nedá se na ně zapomenout. O to více jsme očekávali, jaká bude Sula. Zda se nám bude líbit a zda nebudeme zklamáni. Pravda je taková, že Sula nesklamala. Sula si nás získala, nejen kvůli rybám, ale kvůli celkové atmosféře. Příroda, moře, lodě, ubytování, maják, lidé, severský vítr a slunce vysoko nad horizontem i v 10 večer. Odvezli jsme si nejen povolený limit ryb, ale i plné hlavy zážitků a vzpomínek. Letos to byla naše první výprava na Sulu, ale rozhodně ne poslední. Za rok ve stejném termínu se na Sulu opět vrátíme, ale už teď se moc těšíme.